Tak, vítejte všichni u další epizody našeho singleplayerového let's play a jak vidíte, tak jak jedno, tak, naš tak moje druhý kvory lítá úplně, úplně, úplně o 106. Tak jo, tady to to za chvičku, no možná ještě díl mu to zabere, ale každopádně skončí pak, protože obě dvě teda pádějí úplně nehoráznou rychlosti díky tomu, že máme dostatek energie. <laughs> to je jedno. Zásobování by tím pádem bylo vyřešený. Náš žebřík, který je tady, ten funguje teda. Ne, nefunguje. Sakra. s tím zase je? Říkejte, že když se reloadne Word, takže to se to nějak za rozhaší. Divný. Divný. Hodně divný. Jo, ale vidíte, co jsem chtěl zkusit? Když víme o tom, že to emituje ten restonový signál do toho bloku nad tím, tak co zkusit? Tohle zmetka hodit takhle semka. Tak vidíte, že stejně nefunguje. Hm. To je jedno. Nápad to byl dobrý. Ale očividně se to nějak, nevím, z nějakého důvodu nemá ráda s těma těma ostatníma vločkama Teď to třeba funguje, nevím z jakého důvodu, a teď jsem na něco došel, to bude, jo, schválně, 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 něco zkusíme, a nějaký obyčejný kousek bloku, kobl třeba, se zaplý kobl Jenny, takže teďka uvidíme, jak tady doběhnou, jo přesně o tom mluvím. A když bych semkradal blok a na ten blok dal redstone, tak svítí. Ale ignoruje to tady tuhle svině. Ale když to je takhle, tak to neignoruje tu svini. To je divný. To je hodně divný. No každopádně tam asi pro jistotu prnu ještě jeden. Nevím, podle mě to je nějak s tím, jak se vždycky ten svět takže se to trošku rozbije. A no, nevím proč, no. Musím s tím něco udělat. Možná to zkusit udělat nějak úplně jinak. Tej, no, ale jdeme pokračovat v našem vajíčkovým projektu. Toto je dobrý, ten buten panel. Nikdy se nepřišel na to, s čím to spolupracuje, ale vypadá to bombasticky, hlavně jak tam jdou ty butonky. To je fakt no, monstrózní. Tak, minimálně bych udělal superkondenzátor. kdeže tohle 100 jsme dodělali teďka minule, tohle 100 taky, iridium, pláty, ty nejsou problém, tudíž toto máme hotový, ale uděláme si teleporter. Advanced machine block, všechno bychom měli mít, mě, kromě z machine blocku. Takže to jdeme zjistit. Ne, ne, nám došli advance aloe. Tak to je blbý. Tohle se ještě blbší, no tak to je jedno, tak to rovnou vyrobíme. A co to? Jo, iridium plat se vyrábí z iridium plátu, který se vyrábí z Saloje, který se vyrábí z mix metal ingotu. A já jsem teda dělal bronz, tin, ne. Jsem vyráběl to za lepší cenu. Kdeže to byl? Jo, já jsem dělal steel, bronz a tin. Jo, steel, bronz, tin. Steel, bronz, tin. Ale když umíme dělat tungsten, tak tungsten, bronz a tin. Jo. Paráda. Tungsten, bronz a tin. Bronzu máme teda úplně nehorázný množství, jak vidíte. Nemám tady nějaký... Jo, máme tady bronzový legíny. Bronz, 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 bronz. Tohle. Bronz. Problém zažehnán. A Třeba, jak jsme na tom, jo, tak to je monstruozní. Tady někde máme uhlí. A tomu se nadává minus Stone, který použijeme. Třeba tenhle. Pustí 63. Fuj, teď jsem se řekl, kdo ví, co to přede mnou stojí doprčit. A teď už jenom plus taku TINu. Ta cool. A tohle to bude hodně, hodně, hodně ho plátů. Takže dáme na výrobu zatím TINový a Bronzový. Mě zajímá, to dělá dva za ráz, jo? Ne, nedělá, dělá to jenom jeden po jednom. Škoda. Tak, mezi tím, co se nám bude dělat Advanced Alloy, co bychom mohli začít chystat. A každopádně budeme potřebovat hodně Iridium plátů. Což si ještě jednou překontrolujeme. Dva, tři, čtyři, pět. Jo, takže už jenom pět Diamond Dustů. Víte, že dia už máme konečně dost. Jdeme ho rozmacerovat. A já jsem vlastně nezapomněl, jak jsme tohle z Ne, to jsem teda zapomněl, jak jsme to dávali. To blikání je zajímavý, nevím, co to dělá. Jo, hotovka. Jak vypadá pokrok tady? Skoro tohle by nám mělo na chvíčku vystačit taky. Já jsem to vlastně začal dělat, když jsem se stresnul s tím, že budeme potřeba dělat na, na suit. Protože jsem zapomněl, že už ho mám hotový. Plátíky se makaj, plátíky se dělají konečně. Vyhodíme tin. A jdeme čekat na další. Semhle čekáme na ty diamanty rozmixovaný. To blikání je otravný, já vím. Nevím, bych to musel restartovat, podle mě. Nevím, to dělá, jak se otevře vlastně ten informační ten, podle mě. Hele, ale máme ještě dva, takže to je jedno, každopádně vyrobíme ze všeho už. Hm. Divný, to nepochápu. Dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Maká to, maká to. Hm, nevím, co udělám s tou vrchní, možná zase dám dělat nějaký další redstone na to konečně. Ale i tak ho máme dost. No a už za chvíličku začneme dělat tungsten. Je to výhoda. Předtím vlastně ten tank ten byl šíleně složitý, ta výroba, ale já nevím, z jakého důvodu se nám teďka dělá ten recept jiný, respektive přes ten minimum z toho nám to ten recept usnadňuje úplně nehorázně. A nemusíme vlastně používat tu pitomou indukční pec, kterou jsme dole stavili půl roku. No toto to budeme mít jednodušší. Když nám vlastně zbývá jenom ty aloje, který potřebujeme tady ten matroš. dám pauzu a vrátím se za chvíličku, až to bude hotový. Něco zpátky. Tak jo, máme to hotový. A jinak doufám, že mě na serveru neděláte svinčík. A všechno je v cajku. Ale věřím, že všem, co tam jsou ode mě, takže na vás dohlížej a po případě ty, co dělají bordel, likviduju jedno za druhým. Oh yeah, Niklu máme dost. Ironu budeme mít ještě víc, normálně to je šílenost, úplně. Tak, já musím zjistit, co se z toho Niklu dělá. Bože, to je pomalý, to je šílený. Když teď nad tím přemýšlím, nedá se náhodou z tohohle zmetka to dělat i v Plate Bending Machine, ty jedny pláty, nebo to nejde? Jo, paráda, o to je to jednodušší. Můžu to dělat na dvou místech zároveň. Dobrý. Sice tohle to je podle mě rychlejší, ale zase na dvou místech. Já, to blikání mě jebne normálně. Ty za chvíčku fakt naštvar startu to. Nickel Dust, co pak se dá dělat s tebe, chlapečku? Nickel, 10% šance udělání Ironu. Jo, při vyrobený invaru to hodí vlastně ten zmetek. Můžeme mít nickel ingot. Z Niklu dělat ferus ingot, ale nás zajímá hlavně invar, bych řekl, no, tak to se jednoznačně bude hodit. Gold dust, iron dust, copper dust, no, taky multifunkční zařízení. Jo, co to, to blikání, to je vražda. 12. Konečně něco dělitelný. 4. A ah, iridium platí, platí, platí. Kdeže zrovna 3 jsou ty, co potřebujeme, protože dva už máme, máme. Ukáž, udělá to vždycky? Ne, neudělá. Makej, makej, chlapičku, makej. Víte co? Já to restartuju teďka, protože si já bych z toho blikání se zbláznil. A hlavně, když to je při tady tom už vždycky. Tak uvidíme, ještě jedno to blikne a jde restart. Hm, jde restart, to je už jistý. Jo, advanced. A ah, fakt se stvoknu. Hned co zpátky, on se to resnu. Tak jo, jsou zpátky jednoznačně vím, že to trošičku blbne ty pitomí kabely, takže s tím buď něco uděláme, nebo to zruším, normálně se na to vykašleme a nebudeme to nějak rotit. Protože podle mě zrovna to dělá nějaký takový z ty divný bugy, co se mně moc nezdájí. Schválně? O, nevyšlo to. No, to je jedno. Tak, jdeme to zkusit. Advanced Electric Ovory. Nách je už aplikace otravný. Lap. 1, 2, 3, 4 Dobrý Zpátky sem Co máme tady dole Proč si vždycky zapomenu co tam je A diamantový činej O, do no dalších skoro 30 diana Víc máme Teleporter, další věc, hotová Tak Tohle by bylo. Bylo, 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 bylo. Jdeme vyrábět energy orby, na který potřebujeme lapotrony. Na který potřebujeme. Uh, Ježíši. Kriste. Hmm. Jak se jim nadává? Taky jo, safíry se tomu říká. Uh, hele, tady ty hnusné, máme víc, tak ty tady dáme. A lapis, když už jsem tady kolem toho někde, ale mám také pocit. Tady je. Klik, klik. A jdeme. Jedna, dva. Teď máme lapotrony na jeden energy orb. Já říkám, mě dřív dojdou elektrické obory než materiál. Druhý energy orb, vacha na to. A už se k tomu blížíme, třetí Energy Orb oh, je, oh yeah. cool cool cool, tady bude teda potřeba jeden a tam v tom dva, yes, tech čtyři, Ustý, no, tier čtyři, Který z vás ty ti fanacici, kterým vadí tech a týr, to už jsem zjistil z Evu. Tak, zkusíme to, ne? Ale proč jsme vlastně nedodělali tu kostičku? To jsme chtěli vlastně. Ten Highly Advanced Machine Block. Hmm. Chrom, Titanium. U. UU. Jedna, dva... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Třeba. Tak, teď předpokládám, že se to může normálně vypalovat v normální peci, aby nám z toho vypadly ingotky. Zjistíme brzo. A sakra. Titánium. Z toho se dělají ingotky v čem? Industrial Blast Furnace. Co potřebuje? Uf, hit capacity 15 jenom, tak to je pohoda. Na to ještě díky bohu vystačím. Teď jsem zjistil, že jsem si zase resetoval ten hotbar. Ne, úplně nenávidím, když se něco povede. Máme hit capacity 17, což je dost. Hurá! Ruka. To je Fortune Deal to je Silk Touch Drill, to je Crescent a ještě tohle. Kriste, pane, to je ale pomalý. Mezitím Ruby Dust. A mezi tím se ještě vyspat. Teda pak uděláme Ruby Dusty, ty hodíme do elektrolizeru. A potřebuju minimálně 4x3 kousky, myslím, to tam zrovna je na ten chrom. Teď se podíváme. A tady, tady. Titanium chrom. Chromový ingot, chromový prášek hledáme. Chromový prášek. 9. Takže 4x9 rubidastů. A rubidast z mixování rubínů nebo zmixování redstoneu. Každopádně úplně všechno, rubínový, cokoliv, to je jedno. Ruby. R, U, B. U, máme jich hodně. Je to dobrý. 9, 18, 36 jich potřebuju. 36, měl přesně? proto doufám, že se to maceruje dobře. Dobrý, to a doufám, že to vypadne i hialu, se paráda. Tady máme už hotový ty aloje, parádička. Tak, o co se s váma můžu sadit, že to blikání přestane, když zlikviduju tady tyhle mizerní kabely. ještě tyhle. Možná i pak tam ty zmetky a podle mě to přestane úplně s přehledem. Tady už máme u, uh, dva hustý, hustý, už jenom potřebujeme čtyři. Potřebujeme do čtyř co dát. Tak makej. Kuka na pětí a o, oh, je to tam. Je to tam. Plate bending machine a kouzly chlapečku, kouzli. No. Vlíka. Takže co zkusím jít ještě zlikvidovat celou práci minulého dílu. A toto, že tady tohle prach, prostě zničím, protože mi to otravuje. A stejně to nefunguje jak má. A pokud to způsobuje to blikání, tak budu jenom rád, když to tady nebude. Cool. Dobrý. Tady čekáme na rubíny, než se nám domixujou. Tady už máme tři kousky titánových plátů. Paráda. Chrom teďka budeme dělat. To je ten jeden, co potřebujeme. Bending machine je tohle, že jo? jo. A, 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 co ještě tady na kraji? Jo, 36, perfektní. A to přijde sem, plus semka přijdou prázdný sely nebo ne? Nezjistím. Prázdní sely? Yes, přijdou tam prázdní sely. No, řekl bych, že v porovnání s tím, jak dlouho trvá přepálit tady ten jeden pitomý titaniový ingot, tak bych řekl, že tohle to je úplně ultra rychlá rychlost na to, že teda vyrábíme jenom jedno. A teď otázka, že dostanu infar, jak mne zjistím, jestli se chrom dělá taky tady takovým způsobem pitomým. Chromové plá, chromové ingot. Díky bohu, ne. Sakra. Uf. Uf, už jsem se lekl. Potřebuje to 17,7. Máme 17,62. Oh. Ale taky to asi bude trvat půl roku, než se to udělá. Hele, aluminium. Compressed air cell. To je dobrý do dýchací helmy. Na potápění. Taková dobrá věcička. Proč je vyndám? Nechci, aby to udělal nějaký divný hybrida nebo nějaký zemštěna. Tak. No, to zatím nebudu každopádně potřebovat. Tam se to teda dělá, mezi To je poslední, co potřebuju. No, vypadá to, že bychom to mohli v dnešním díle už dodělat. Chci něco zkusit. Jo, funguje to. Díky bohu, tady to super miluju. můžete vlastně prohodit už něco, co probíhá s něčím novým, co tomu vrazíte momentálně, že jsme měli dostat chromový ingot. Sakra, no tak nemůžeme, no. Takže to tak nefunguje. Tady to bylo jenom skrytej, anebo... Jsem to zduplikoval? Hm. Zajímavý tam dolů. Jo, on se schovává vlastně ten jeden, no, takže to tady funguje už teďka tak všechno, jak na potvoru. Mód jedny, čurany, až to pěkný není taky. To si necháme. A, a, a jdeme se do toho pustit. Teda, když tak už to tady setneme, ten recept. Tady tohle. Jo. Ne. Ne, ne. Ne, ještě tohle z toho. Teleporter, advance machine block, obyčejný machine block. Raz, dva. Tak, tebe. No, tak. Ne, tebe jsem fakt nechtěl. Chci tebe a sušenky bebe, tak. Je to tam teď už jenom. A, tak, tak a počkat, tak. Dobrý, a teď už jenom čekat na ty chromové zmetky, které se tady dole dělají. Dva máme. Do bendingu, už je rovnou šoupneme. Ten možná asi pak taky uděláme automaticky a nemusíme zbytečně vždycky pročekávat půl roku. Hostí, chromový plán, chromový plán. Někdy za ty nové recepty bych popravdě někoho jako vyliskal, protože to je fakt šílenost už. Nebo i obdivu lidí, co to hrajou od začátku na těch hrozných receptech, to je fakt šílenost prostě. Hurá, a už jenom poslední jeden na řadu. A kolik to má výstup? 128. Ten má výstup 512. Hmm. Kam bychom to mohli dát, ten sifónek pěkný? Přemýšlel jsem nad tím, že bych ho dal tady. Ale zase nevím, jak bys to chovalo s tím, když by do toho šla energie. Takže to možná dáme tady vedle toho MFSUčka. Uvidíme, jak to vypadá, ale vypadá to jako klasický obyčejný bloček. A jakož to má výstup 128, tak to můžeme úplně hnedka vedle MFSUčka, což problém nebude dělat. Spíš to bude naopak k věci, protože to vlastně bude ten přebytkový zdroj zásobovat tou energií. Ještě víc, než tomu bylo do takže bychom mohli mít zase pro ještě víc energie. Tak, jdeme to tam šoupnout. Sem, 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 sem. Highly advanced machine block. Kristepane, konečně budeme mít aspoň superkondenzátor. kondenzátor. Oh, bože můj. A dívejte se, kolik nám ještě zůstalo věcí. Uchvatný. A teď už jenom... Sakra, Awesome. Tímto prohlašuju náš díl za ukončený... ne, ještě ne, ještě to musíme zapojit a udělat všechno možný, proto aby to fungovalo. A bože, to je ale ošklivý blok. Jo a na to se to vlastně položí, no tak to je bombastický. Hmm. Chci tady jdu opravdu přes to běhat. To přežiju. Potřebuju piston na lever. ty začne ta sranda do té stěny dostat. Protože pro mou smůlu je to tady zaskládaný, jak to pěkný není. Takhle a teď. TV první. TV druhý. k tatínkovi, hodnej. Co už, kopu k tačem i piston. Cool, teď tam budu moct to dřevo, hold. Ha, no, to je zajímavý, vždycky tady taky ty divný klíče. V. Oakwood. good. pěkný. Samozřejmě mohl bych to nějak natáhnout ty kabely až tam k tomu, ale to se mě fakt nechce. To už by bylo moc šílený. Tak jo, jdeme na to. Slavnostní chvilka. Yes. Logicky by to teďka mělo vypouštět... Ne! Ven elektriku, dokud to tam je. Zlívajčko, zlí, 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 zlí vajíčko. Kde zastupí to mi vačko, je do prčíc? Věřte mi to nebo ne, už jenom je tam svíňa zrhla. Ale našel jsem ji. to nebylo nic extra jednoduchýho, ale našel jsem ji. No, tak to si děláte srandu. Takhle to dopadá, když něco stavíte šíleně dlouho. No, to, aby to pak mohlo během jedné vteřiny se zkazit. Hmm. Nemám to rád, nemám to rád, nemám to rád. Tak jo, co z toho plyne, neklikejte na vajíčko pravým. Ale bych, že to letělo někam semka nahoru, ještě se ještě půjdeme podívat tady ven někam. Jest to náhodou nedřepí někde venku. Materiály na to máme. Ha, Ivan, nečekán a nezván. Tady seš ty zmetku, daleko zneutekl. neutekl. Ha, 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 ha. A máme tě. Tak, dobrý. Jdeš zpátky, je to jasný. Dobrý. Problematický to zmetek, až to pěkný není. Dobrý, máme ho doma. Vždycky taková zábava hledat to pitomý vajíčko, to je fakt jako extrém. A když tam zpátky, ochu. A ideální, co uděláme, je... No tak to radši rušit nebudu. Ne, to ne. To je napájený moc složitě. A nechci si to pak vyhodit do luftu, až bych to tam dával zpátky. Takže to nevypneme. No tak to si už fakt děláte se mně srandu. Ah daleko zneutekl. Ach jo, to, to, fakt jako na zabití, zabít málo, jako. Umři. To je šílený vajíčko tohle. Klik a už se k tobě nepřibližuju, hochu. Teď se tam vyrendruj a už tam budeš sedět celou dobu. Nemáš nárok, nemáš nárok na utečení. Dobrý je to. Dobrý je to. To je to znamená, teďka mám zase neomezený množství energie. Hurá. Ještě víc neomezený, než jak to bylo teďka. Skočím se podívat. Hm, a docela teď přemýšlím nad jednou docela zajímavou věcí, co bych mohl udělat jako takový vedlejšák, protože teď momentálně jsou recyclery napájený jinou linkou napájecí, než jakou linkou je napájený fabrikátor. Tudíž, když bych já připojil fabrikátor, řekněme, přímo na tady tohle zmetka, tak bych mohl třeba, řekněme, neustále tohle z mě zapnutý a běželo by to nonstop. Teď momentálně to totiž běží na červené lince, což je 512 EUček, takže bychom to možná mohli tam posunout a udělat to jako neomezený zdroj hmoty, což docela není, ale vůbec špatný nápad. Ale je tady věc, co byste měli vědět o Gregteku a o tom, že Gregtek nemá rád, když jeho itemy rozbíjíte krumpáčem anebo něčím jiným, než je v range. Prostě to nemá rád. A dá se to vypnout v konfigu, kdyby vás to zajímalo třeba. Pojď ven To Tomu se nechce. Tomu taky ne. Tohle taky ne. Co tohle? Oh my God. Já si zemi srandu. Nic jdeme udělat klasický ten, ne vanilácký, ale industrial craftový wrench klasický. A nebo zkusíme něco jiného. Tady je v tolik, že to není možný. Ale třeba tohle mě možná docela táhne vyzkoušet ten prototype omni -Range. A jdeme si udělat teda z jedné vlny. Tak. Zase tebe a gul. Oni máme 45. Takováhle, makováhle, light blue, yellow, lime, pink, grey, light grey, cyan wool. Hurá, což znamená, že Omnivrange je na světě. Tak, prej nefunguje na všechno, ale to je úplně detail. Ale má docela pěknou grafiku. Kriste, pane, děláte si země srandu. Nejde to, takže to radši nebudu riskovat. Takže Omni na to nejde. Tenhle Vrange na to taky nejde. Hm. Advanced Wrench. To si děláte srandu. Tungsten Steel Plate. Ještě vákuem zpevněný, uchvatný. Tungsten Steel RANGE Tungsten Steel se vyrábí. A do co bude fakt uchvatný. Tungsten ingot, steel ingot. Industrial blast furnace. Hot tungsten steel ingot. Tady teda musíme schladit v nějaké té peci pane, to je zase složitý. Vacuum freezer. Kristé pane, co to je? To je jak malá ropná rafinerie. Jo, ty pumpy se mě líbí víc. Pumpy, no, tak to by se ještě dalo vyrobit. A co je tady toto doprčit pump modul? Ach jo, to bude peklo toto. No. A nebo zkusíme teda základní ten wrench. Bronzovej. Víme, že bronzu máme dost. Jestli zjistím, že tady je. Ještě, že není. Bych se zcvoknul. Já! Vidíte, není na tu základní verzi. Ta nikdy nesklame. Nevím, proč jdu nahoru, když to jdu dole. Tak, tady vezmeme tyhle dva zmetky. A uděláme lup, lup. Díry zadělány. A... Kam pak bysme tě mohli chlapečku dát? Přeším nad tím, že jsem. No, ideální. A s tím, že by to přišlo tady takhle. Přesně tak. Tady je na bok. Sem by přišel ten va tady ta panvička na ty vajíčka. A vajíčko sem. Paráda. Já nevím, co se nám tam vyrenduje, budeme spokojení. Takhle doufám na něho nekliknu ani nic podobného. Ale zajímá mě tohle, když tebe zapnu, poběžíš nějakou rychlostí, 4, 5, no, je to na rovinu, je to pomalý, ale zase je to nonstop a zadarmo. Takže bych to viděl na to, že budeme zatím spokojení, a další věc, co chci doopravdy udělat, je to. Je co? Je to, že naučíme náš Applied Energistic System, jak se dělá třeba s jedna věc, kterou ještě neumí, tady tenhle sen takže to rovnou naučíme a vám už by to mohlo pomaličku zase napovědět, co se chystáme dělat? Jde o to, že potřebuju, aby to vědělo. To mě štve, že tady ten jeden slot nefunguje. Cold Ještě si vezmeme jeden celý koul. A díky bohu, že jsme udělali těch pattern 10 naposledy. Takže odsud tohle. Kódovat. Paráda. Tak. Vám znalý že by to mohlo napovědět, co se chystám toho zmetka naučit. Jde o to, že bych chtěl udělat nějaký lepší solární panel. A to třeba MVčko aspoň minimálně. Tady to berte jako projekt na příští díl. A já se jdu kolik toho máme, já hned budu zpátky. No do další díl, co se nám protáhl na 40 minut, takže to je špatný. To znamená, že musíme doopravdy už skončit a v příštím díle začneme dělat solární panely. Doufám, že se těšíte a uvidíte, co vám v plánu udělat přesně. Tak jo, odejde, to je všechno pro tuto epizodu a znáte to. Hrajte Scraft, mějte se fajn a prostě jenom už je čau. A buďte tak hodní, zahlasujte pro naše servery, podporujete tím i Scraftový server. Pro vás to tam hrajete. Tak jo, čau.